gentlemen, vítám vás u dalšího videa a dneska se jdeme pustit zpátky do hry Ice the Horror Game. Možná není nějaký velký překvapení, že mám na sobě toto žáku. Neboť brzy, tu máme Vánoce, doufám, že už jste napsali Ježíškovi. Doufám, že vám nic nedonese, protože jste rozmazaný fakani, žádný iPhone nebude. Bohužel, s tím se rozlučte. Proč je za vás přece nebo 240 000, ne? Dneska nás čeká takovej menší boss fight. Minule už jsme zahráli všechny tři potvory, které se v Ajsku nacházejí. A Chrissy byla v pohodě. Good Boy a Charlie už byl těžší. Ale to, co nás dneska čeká, to opravdu bude velký boss fight. Protože Double Trouble chodí po baráku, kde nás pronásledují obě dvě příšery. To bude hodně, hodně, hodně těžký. Jdeme na to, asi se tady zaseru. Tak play. Tak jdeme. Špliko nic není, počkat. Já jsem nenastavil Nightmare. A takový ty zimní prostě večery, kdy sedíte zamuchlení, víte, se koukáte na pohádku, máte u sebe krp. A nic lepšího neznám. Ale je to tak rozmazlení. Ale nejmenší kousance, to časem opravím. Ok, tady nic není. A máme tady... Krasiu tu máme, Krasiu máme na našem patře. Já se ani nedostanu z toho patra. Doháje lidi, jak to mám proběhnout na Nightmare? To neproběhnu. Budu muset počkat, až budou oba dva dole, hold, no. Kdo si počkáme? Takže panou. Aha! Jo, pokrok! Nečekal jsem, že se dostaneme až sem. Já budu rád, když pozbírám těch sačků aspoň 10. Co dál? Další sáček. Šeplíku nám nic nenechali. Holy shit, jak mám tohoto proběhnout. Musíme ale počkat, než se načte ten běh, protože bez běhu to nedám. Bože, přeji nám štěstí! Žijeme! Jakým zázrakem? Jo, bez těch reklam se prostě neobejdeme, budeme se koukat na reklamy, abychom tu prošli. Ach jo, dobře. Počkáme, až vypadne z patra. No, Nightmare to hodně těžký. Rozsvítíme si světlo. Za chodím máme sáček, paráda. Také by mě zajímalo, proč jsou tady tyhle ty prášky. To nějak navazuje prostě na to nemocnici, je to propojení. Charlie, ty krasu asi z toho Charlieho fakt posral. Přejmě do další místnosti. Já mám pilu, super. Naše číslo. Sáček, máme tady něco v šuplíku. Pustíme si jazzovou hudbu. Takže tam ještě něco bylo? Ne, nebylo. Right. Jdeme! Dobrý! Dobrý, proběhli jsme. Tak jo! Nenastanete mě, ty potvory. Sáček. Další sáček, máme 14 sáčků, paráda. Kde jsme to dohráli? Hleda hovno. Kuk. Další sáček. Nic. Pěkný obraz. Bacha, se zase tady. Další sáček, a jakož máme pilku, tak se můžeme přesunout dál. Po schodoch, rovnou do portálu. Tady jsem nechtěl být, ach jo.
Double jumpscare! Proč to nemůže být pár vteřinová reklama jako v Asfaltu? Právě se mě podvedlo! Saček! Pojď dovnitř! Probili jsme až dolů pokrok, bohužel nemáme klíč. Dá se čekat hodinu na to, než se nám nabije sprint. Ha, trolím tě! Ha! Nedostaneš! Where are you right now? Nedostaneš mě, neumíš chodit skrz zdi. Skrz obrazy chodit umí, ale skrz dveře ne. Toto jsou magické dveře. Ani se nedostane. Dobrý, pro případ nouze máme sprint. Ha! Nedostaneš mě! Nehoď rád. Lepší. Dažme. A bacha, bacha, jak to bylo? Zelená nejdřív? Tak to ne, ale jsme máme sprint. Nevím, pokud někoho z vás zajímalo, tak jsem přišel na to, co jsou vlastně delty nahrávky. Vím, že ta nahrávka v tom menžnu je francouzská písnička z roku 1937 nebo kolik, já nevím. Oba jsou nahoře, super. Super, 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 super. To je super. Teda postupujeme rychleji než v menžnu. Očička. A jelikož jsem posera, tak musíme počkat na sprint. Tohle je ohubu. Tadá, tadá. Bez očí, bez neviditelnosti. Já tady cípnu. PUBG je lepší. Jdem poskolik nahoru. A přece byste neoblížili slepci. O, už nejsem tak slepej. A kurva. Nedostaneš mě! Pěkný ohon. Dostane mě? Tady mám furt ran? Kam mám utíkat? Se skovám tady na hajzl! Když se rovník na mě nemůže, fojili tak dej mouchy, to smrdí. Takhle ublížit bezmocnému chudákovi, co jsem vám udělal? Prostě. Jo, pařím, já jsem pařman, hraju za letadýlka! No jako chápete, no a je. To je za ní hra, když bylo tedy Mobile Legends, tak prostě... prostě tam běžel nějaký video s tím, jak bojuje před ta ženská. Úplně bylo vidět, co dělá těmi palci, úplně bylo vidět, co dělá těmi palci! I nějaký strategický bojovce, kde prostě táhnete, něco uděláte a ta ženská prostě furt hrála takhle. Furt hrála takhle těmi palci, na co palce, když prostě musíte jenom táhnout. Nedává smysl. Resum, pokračujem a furt máme ran. Zachránili jsme se a furt máme ran. Furt utíkej, já bych rád utíkal celou dobu, já bych rád utíkal přímo z té nemocnice. Modrá a žlutá, jo, takhle dostaneme tu podobu.
Jak se jenom, vždyť se furt motaj tady. Right. Right, right, right. Toto. Další saček. V šuplíku něco máme? Povede se nám to zase? Hej, víte, co se nám víte, co se vám minule povedlo? Tak se vám to teďka nepovede, ale i tak je to vtipný, jak ten čuplík jezdí. Opera, mě samotá šiška. Sestro! Dáte mi balgin? Sestro! Sestro! Já jsem pojamol. Sestro, já oslepu! Sestro, já jsem to oslepul, oprdele! A dáte mi ten i balgin? Jo, dobrý, ale furt jsem slepej. A tady? Bude prostě jen extra! Dlaždičky tady máte špatně vysázený. Ne bonzaj, ale dlaždičky. Dlaždičky se sází, jo. Whee! Naspeedovaný, rychlej! Potřebuji dokovní podobu! Venta! A je krása, dobrý, že to takhle můžeme kombinovat. Máme nevidí nás, přitom jsme ultra rychlí. Pohodička. A to je parádička. Nic po nás nic nejde, to je úplně super, to je úplně ňoňoňoňo. Tak, zase jsme neviditelní. Další sáček. Sestřičko, sestřičko! To jsou moje prášky. A máme další pitíčko. Pohodička, chill. Jasně, jsme to obešli, ale stále nám chybí nějaký money. Kde jsme přehlédli? Kam to letíš? Hočíš jak vysavač! Tady se zdá, že nic se mení na týhletý půlce, tak se jdeme podívat dál. Kresiu, aport! Tady nějaký penízky se můžou nacházet. Já to asi ještě jednou prolezu, no tady vlastně nic není, tady nic není. Já to asi pořádně ještě prolezu tady, ty vole, počkat, proč jsme tady, já jsem úplně ztrácím, kde se nacházíme teďka. Ty vole, nic. Hej, tady je money. Máte čest? Jsem zabugovali nebo jak? No tak tohle to funkce není u mě. V pořádku. Přejdeme dál. Pojedem. Hej. 27. 28! Ty vole, kde je? 29! Jeden záček! Jeden, ty vole, on tady není! Poslední prdě, on bude u vchodu, ne? Bude u vchodu! Já mně se fakt zdá, že po nás už nic nejde. Kde jsou sakra? Oh. Před několika miliony lety tohle ještě žilo. Ajsko, zradil se mě. Ale to nevadí, celkem jsme toho dost zahráli. Bohužel vypadá to, že když koukneme reklamu, tak nějaký reklamy asi neplatí. Nějaký reklamy asi prostě neplatí. Kresiu řekne, reklama je na hovno, já ho rejpnu, já ho zabiju, já mu nechám vykrvácet oči. Přeju vám šťastné a veselé Vánoce, přeju vám plnou mísu bramborového salátu, plno řízku, kapra vám přeji a přeji vám i plno chlebíčku. Chlebíčky jsou nejlepší. A samozřejmě i nějaký to cukroví.
Dneska mi pokutám, hezký svátky a do příštího videa. Čau!